Dobrý den, dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítala na tiskové konferenci pořádané u příležitosti slavnostního otevření H-Parku. H-Park je náš projekt a náš projekt, to znamená projekt Raiffeisen Leasingu. Co je trošku výjimečné, jsou takové projekty, jako je H-Park, to normálně leasingová společnost. Tolik nedělá, jsme výjimka tady v České Lublice. Ukázalo se jasně, komu to tady patří. To bylo rezervo. Takže děkujeme, já vás zvu na občerstvení a děkujeme za účast a bavte se dneska hezky. Her Špická, 19. září. Obchodní park H-Park otevíráme koncertem Monkey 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 Business. Yeah.